Ok, oba. Sigurujeme si to prohlédno. Teďka nemá čas. To vyhráli hokejisti, za chvilku budou na ledě, se půjdeme. Vidíte, tady jsou malí kluci, a to jsou malí kluci, no? A to jsou děti! Děti jak vy, no? Ať máte pamatovat. Pouštáře? Co se dá? Tak pojďte, tak půjdeme se podívat, co tu máme dál. A co tady mají? Rusle. Co tady vidíme ještě všechno? Helmy. Hokejky. Do ano. Na poháry, tak jo, musíme na poháry.